Ahoj lidičky, zdraví vás Onyx a chtěl bych vás pozvat na jeden server, který se jmenuje eCraft. Tady je, zaregistruji se pomocí registr heslo, ano. A je prostě víte, já takový bla bla bla. No, tak, tady máme pravidla, máme studánku nějakou, pardon, já si už nějak pletu slova, tady máme admin team. Tohle já nejvíc mám rád, hlavního admina. A no, prostě takhle vyjdem a tady máme portály, VIP, shop, tady máme farmu prostě na prasata. Tady vidíte toho chlapa, jak tady píše. No, tady máme enchant room, a prostě tam máme doly a nether portal, end portal. Máme tu i frakce, vidíte, máme tu i jobs. Nevím, co dál, jako, nevím, máme tu i warp dia a takový, znáte to, takový. Takže dejte mi prosím palce nahoru a lajkujte a sdílejte všechno, co prostě. A hlavně prosím nepište, že to je takový na hovno a tak. A IPinu budete mít v popisku videa, takže zdraví vás a mějte se dobře. Ahoj.